Chris Tyson, OG člen Mr. Beast Crew a dost možná také jeden z nejznámějších transsexuálů na světě. Máme tady další oro. Už je to něco málo přes 3 měsíce, co jsem se tímhle tématem zabýval v jednom z mých posledních oro videí. A tohle video odstartovalo lavinu něčeho neskutečného, protože jak můžete vidět, tohle je Chris dneska. Ještě než se na samotného Chrise vrhneme, bych chtěl ale říct, že 27. července, 27.7. se bude spouštět moje nová kolekce. Tahle kolekce bude ale jenom limitovaná a poběží jenom 10 dní, takže na to myslet. Stejně jako v předchozím díle se nacházíme na Chrisovo oficiálním Twitteru. Úmyslně říkám na Chrisovo, protože jste mě v komentářích pod předchozím dílem upravovali, že bych měl Chrisovi říkat Kristýna. Což by docela dávalo smysl, vzhledem k tomu, že si Chris prošel přeměnou z muže na ženu, ale sám se pořád na Twitteru jmenuje Chris. A já se omlouvám, mě je šílený vedro, já z toho jsem se absolutně nedá dýchat. První věc, která vás teda samozřejmě na Chrisovo Twitteru hitne, je jeho profilovka, kde už opravdu vypadá jako Chris. Žena. Za což samozřejmě může HRTčko, kterým si prochází, už jsme si to vysvětlovali minule, hormone replacement therapy. Ve tweetu před 3 měsícema zmínil, že už je na HRT 2 měsíce, což znamená, že teďka už hituje téměř půlroční mark toho, kdy si prochází tady tou hormonální změnou. Z fotek, co uploaduje, samozřejmě vypadá šťastně, nejnovější fotka je den stará, kde se vyfotil se svým pejskem. Důležitá, která je potřebná pro úplně celý tohle video, je, že Chris sám na svém Twitteru oficiálně uvádí, že přijímá všechny pronouns, což znamená, já když o Chrisovi mluvím v mužským rodě, tak tím neurazím ani jeho, ani bych neměl urazit nikoho z vás. Tady má třeba fotku ze svých 27. narozenin, kde píše, že vždycky neznášel svoje narozeniny, ale tohle je poprvé, co se po 26 letech skrývání cítí dobře a že si užil svoje narozeniny. Tohle fotkou, kde opravdu vypadá hodně feminimně, oslavil Pride Month a třeba tímhle tweetem podpořil jakýsi twitterový trend, který probíhal, kdy srovnávali, když vyšla Zelda Breath of the Wild a když vyšla Zelda Tears of the Kingdom, což tam je rozdíl tuším nějakých 6 let. Takže tohle je Chris před 6 lety a tohle je Chris dneska. Co jsme se teda z téhle chvilky na Chrisově Twitteru dozvěděli? Vypadá šťastnější než kdy dřív, stále si prochází HRTčkem a i přes pobouřenost půlky světa stále mají jeho tweety 100 000 lajků a miliony zhlédnutí. Podstatnou roli v tomhle příběhu ale samozřejmě hraje i samotný Mr. Beast, Jimmy Donaldson. K němu jsem v předchozím oro řekl tohle. Takže sám jsem teďka strašně zvědavý, co se bude dít, jestli Mr. Beast Crew přežije útoky všech tady těch hejtů, jestli Chris si řekne, že mu to za to stojí a zůstane v Mr. Beast Crew, nebo se upozadí a odejde z ní sám, nevím. Už minule jsme se dozvěděli, že Mr. Beast Chris se v jeho proměně veřejně podporuje. No a od posledního videa se na kanále Mr. Beasta objevily hned 4 videa. Koukám se na první video, kde léčil sluch tisícovce lidem a ať koukám, jak koukám, u Chrisovi tam není jediná zmínka. Je ale fér dodat, že zrovna v tomhle konkrétním videu jsme neviděli nikoho jinýho z Mr. Beast týmu mimo Mr. Beasta. Co se týče druhého videa, kde se proti sobě utkali lidi ve věku od 1 do 100 let, tak v tomhle videu se Chris, přátelé, opravdu objevil. Mr. Beast ho úmyslně neumístil do toho videa do nějakého popředí, nemá tam úplně tolik svého spotlightu, ale figuruje tam jako součást Mr. Beast týmu. Takže krátká odpověď na to, jestli Mr. Beast vyhodil Chrisa Tysona ze svého týmu, je ne. Ta delší odpověď by byla ale o trošku komplikovanější. Ne, nevyhodil ho, ale za určitých podmínek. Dejme si totiž ruku na srdce, kdyby se Jimmy opravdu rozhodl Chrisa Tysona vyhodit ze svého týmu právě v těch událostech, které se řešily, tak by si celý svět domyslel, jaký důvod by tam asi mohl být a to načasování by bylo opravdu špatný. A mohlo by to zajít až do bodu, kdyby byl označený třeba za transfobního člověka. Na druhou stranu je ale zase potřeba si říct, že on opravdu nemusel mít ani zdaleka důvod Chrise vyhodit. Přece jenom to, že si někdo projde změnou pohlaví, ještě neznamená, že se z něj najednou stane váš úhlavní nepřítel. A zrovna v případě Chrise a Jimmyho není tajemstvím, že tyhle dva se znají od střední a že spolu natáčejí videa už spoustu let. Abych se ale vrátil k té delší odpovědi na otázku, jestli Mr. Beast vyhodil Chrise ze svého týmu, Jimmy tady zvolil jednoduchou, ale za to hodně účinnou cestu. A to tu, že si prostě a jednoduše řekl, že internet zapomíná. Internet zapomíná a internet taky hrozně rychle chladne, je doslova splachovací. Vy klidně můžete být Logan Paul a můžete vyjít do lesa sebevrahu Japonsku a natočit tam visící mrtvolu, ale internet vám to stejně po nějakém čase odpustí a úplně zapomene, že se to kdy stalo. Vy můžete být PewDiePie, můžete se projít po mostě ve vaší oblíbené videohře, říct N-word, urazit tím strašně moc lidí a internet na to stejně zapomene. I když samozřejmě omluvil se za to hnedka, dneska se to mýmuje, jo, tohle to chápu. Tohle byly prostě jenom jedny z nějakých ukázek toho, kdy YouTuber udělá nějaký fatální
průser ve své kariéře, nechá to tak jako vyšumět, zakope to pod ten koberec a prostě čeká, že se o tom přestane po čase mluvit. Když se teda podíváme i na Instagram Mr. Beasta, tak tady je krásně vidět, že on se opravdu od Chrise distancoval. Distancoval se od toho, aby ho prezentoval na svých fotkách nebo ve svých videích. A opravdu i na tom YouTube, když jsme se tady koukali na ty dvě videa, tak byla pauza, která trvala víc jak měsíc a půl. A v ty dny, kdy opravdu sílila ta nenávist proti Chrisovi, se Mr. Beast prostě rozhodl, že se stáhne z internetu, nechá celou tuhle tu bublinku prasknout, vyšumět, no a pak se vrátí po nějakém čase, když bude situace trošku víc vyklidněna. A to taky udělal. Udělal to právě v tomhle tom videu, který jsme si teďka pouštěli. No a Jimmy lusknutím prstu i na svém Instagramu zahájil takový trošičku incognito mod, ze kterého se postupně vrátil, kdy z fotek, kdy jsme samozřejmě byli zvyklí vidět Chrise hezky takhle na titulkách, že jste jenom fakt swipeovali tím Jimmyho profilem a Chris tam byl vidět a jeho hlava tam tak jako vykukovala, tak ho postupně vrací na ten feed prostřednictvím třeba tohohle postu z právě již zmiňovaného videa, kde normálně přidal fotku s Chrisem, ale schoval ji až takhle na šestý místečko, aby prostě neprovokovala, aby nebyla hned takhle vidět, ale zároveň to udělal tak, aby všem odpověděl na tu otázku, která všechny zajímala. A co se teda teďka děje na kanále Mr. Beasta, je to, že se Chris postupně do těch videí vrací. Nedostává tam takový spotlight, jako dostává dřív, ale je v těch videích nasazený tak, aby všichni věděli, že je stále součástí Mr. Beast týmu a že nebyl z nějakého důvodu vyhozený. A věc, na kterou si v současné chvíli dávají pozor jak Chris, tak samotný Mr. Beast, je bez pochyby ta, aby si udrželi přízeň obou táborů. A to jak tábora lidí, kteří nefandili v Chrisovo proměně, tak tábora lidí, kteří fandili Chrisovo proměně. Což v praxi znamená, že Chris se postupně, ale velmi opatrně vrací do YouTubeových videí a Instagramových postů Mr. Beasta. Stále je aktivní na sociálních sítích, ale za podmínek toho, že si moderuje svoje koment sekce a že ne každý má možnost okomentovat některé jeho příspěvky. Což tady si myslím, že to opravdu ještě stále dělá, hlavně v rámci ochrany svojí ženy nebo svojí bývalý ženy a svého syna. Ale za třetí, a tohle je právě ten hodně důležitý bod pro jeho odpůrce, při vystupování v těch videích nebo v těch postech na sebe nestrhává nějak zvlášť pozornost. Nemá kolem sebe omotanou LGBT vlajku, se kterou by takhle provokativně mával pro lidi, kteří to třeba tolik nepodporujou, ale zároveň jde opravdu sám sebou, kdy vůbec nic neskrývá. Je asi dobrý říct, že tady ta šílená aférka, tady ta šílená kontroverze se už uchyluje pomalu, ale jistě ke konci, protože je to samozřejmě citlivý a docela ošemetný téma a zároveň to úplně zbytečně pobuřuje společnost. Jeden z mých nejoblíbenějších youtuberů Sunny Vee například na tohle téma natočil reakční nebo spíš rozborový video a nutno dodat, je to opravdu velmi kvalitní a velmi uznávaný zahraniční tvůrce, tak právě video, ve kterém se zaměřil na celou tuhle Chris Tyson a Mr. Beast case, se stalo jeho nejdislajkovanějším videem na celém kanále. Abych na závěr přispěl nějakým svým finálním poselstvím, tak si myslím, že celá tahle case se absolutně nemusela v první řadě vůbec řešit. Myslím si, že je naprosto jedno, že si někdo v roce 2023 prochází takovouhle změnou, byť je trošičku drastická. A dokud k tomu nějakým negativním způsobem nepodněcuje děti nebo tím negativním způsobem neovlivňuje své okolí, tak si myslím, že prostě neexistuje důvod, proč by tohle měl být v první řadě nějaký problém. Doufám teda, že už je tady ten případ u konce a že se k němu nebudeme muset vracet. Vy mi každopádně rozhodně napište váš názor na celou tuhle case, pokud jste ji třeba v průběhu sledovali. A rozhodně tohle video nezapomeňte podpořit lajkem nebo nějakým komentářem, abyste napomohli algoritmu. A ještě jednou, na závěr videa si dovolím připomenout, že 27.7. spouštíme limitovaný merch, tak buďte u toho, buďte ready. Uděláte mi tím obrovskou radost. Já se poroučím, uvidím se s váma zase někdy příště, sledujte můj Instagram a čau.